já jsem Pavel a vítám vás u další části ze série Skyrim The Elder Scrolls. Takže se odsaď zkusíme nějak dostat. Já zkusím tady takhle skočit. OK, a povedlo se to, super. Tak to bylo docela štěstí, tohleto si myslím. Každopádně tady máme ještě jednu mrtvolu, tak ji prohledáme. 6 zlaťáků, šperhák. No a válečná sekera tu už sbírat nebudu. Možná se bereme něco lepšího. Jo, tady byla ještě nějaká truhla. Jo, a tady je nějaká past. Takže... A to... Hezky, vzali jsme tady 61 zlaťáků a stříbrný prsten s granátem. A tady spadla tato past. Jsem slyšel, jak to cvaklo, udělalo to jenom. OK, a my už můžeme jít teda dál za naší výpravou do, nevím, jak se jmenuje tam ta osada, ale jdeme za Šedovou síma, za Radou Šedovou sích, drakorození. Tady jsme sebrali nějaký houby, to je úplně úžasný tohleto, já tohleto prostě úplně miluju na této hře. Já vím, že se docela dost rozplývám tady nad tou hrou, nad grafikou a nad vším možným, ale prostě, já nevím, vidíte to sami, ta hra je prostě úžasná. Tak, už jsme tady zase u řeky, takže si tady trošku hodíme sprinta. Snad nás tady nepotká. Čau králíku. Snad nás tady nepotká nějaká nepříjemnost. OK, takže tato cesta vypadá docela dobře. Mě by zajímalo teďka, jestli máme jít sem nebo sem, takže se radši podíváme na mapu, ať potom nejdeme dlouhou cestu zbytečně. OK, mňam mňam mňam, no. A já to zkusím takhle vzít tudy. Já si myslím, že bychom to takhle tudy mohli vzít. To by mohlo jít. Zkusíme. Zkusíme to a nejhorším se vrátíme zpátky. Takže jak vidíte, furt se tady dá co sbírat. Furt tady něco běhá, nějaký králíci. Je teda pravda, že už dlouho jsme nepotkali žádný bandity nebo nějaký takovýhle šmejdy nebo nějaký vlky nebo něco takovýhleho prostě. Tady je nějaký týpek. Po dlouhý době přecházíme řeku. Nějaký týpek, co se chce přidat k bouřným hávům. Což je taková, já bych řekl, jakoby revolucionářská skupina, která chce tady dělat takovej, řekněme, bordel, ale ne bordel, chtějí prostě svrhnout vládu nějakýho týpka. Což je pochopitelný, pokud má někdo nějakou kruto vládu, tak je jasný, že ho chtějí strhnout. Každopádně, ty krásu, tady máme nějaký mágy. Ale od mágů bych se jakoby radši držel dál momentálně, protože si myslím, že moje úroveň ještě není dostatečně vysoká. Abych mohl jakoby takhle na ně zaútočit. Ještě si to schováme na později, tyhle ty nekromanty. Nekromanti se jmenují tyhle ty šmejdi. OK, takže jo, takže jdeme furt dál prostě. Je tady další mostek a brutální vodopád. No určitě mi napište do komentáře, jaký máte pocit z této atmosféry. A můžeme postoupit na novou úroveň, takže ještě před tady těma vlkama, který jsem tam zahlíd, si postoupíme na novou úroveň. A teďka si místo zdraví dáme výdrž konečně, už poprvý. Protože já jsem si to splet v nějaký části, předtím jsem vám říkal, že díky zdraví dostanete nosnost větší, ale nosnost větší dostanete, když se dáváte výdrž. A ne zdraví. Díky zdraví dostáváte prostě zdraví, díky maně dostáváte manu a díky výdrži dáváte výdrž a nosnost. Takže tak. Takže tady máme oboruční meč, takže si zlepšíme tenhle ten talent. Zbývajících talentů, já si musím dát ale něco jiného už teďka. Mocné útoky oboruční zbraní ti uberou o 20% méně výdrže. Ty kráso, tak tohle to je super. To si určitě dáme. Protože mě to teďka tyhle ty útoky ubírají fakt strašně moc. Takže vezmeme si teďka tady sekeru bílý průsmyk.
A jdeme tady na, na vlky. Haha, a dalším kombem jsme zabili tady vlka. Těch vlčích kožešin už mám teďka asi 7, možná 8, takže to je super. To je paráda úplně. Vlku si počkám, ať mi nabíde trošku výdrž, protože to kdyby náhodou tohle to byly nějaký šmejdi. Jasně, tak to je dobrý, to jsou nějaký hodní lidi. No, teď by mě zajímalo, tady je taková rozcestí je tady a nevím, jestli mám jít nahoru, nebo asi bych už mohl. Jo, tohle to je přesně ta cesta. Jdu nahoru tady. Jdeme se podívat, co nás tady bude čekat na této cestě. Uvidíme, jestli potkáme nějakýho jelena, nebo králíka, nebo nějakou jinou kreaturu. Mě by zajímalo, jestli něco dostaneme z králíka. Jo, ale já zase... Jo, králík. Syrová králíčí noha. Takže jsme sebrali syrovou králíčí nohu. A já si myslím, že... Až dojdem k nějakému kotlíku někam, tak bychom si mohli zkusit tuhle tu nohu upíct. Protože tady si můžete dělat opravdu strašně moc jídel a díky tomu se vám samozřejmě potom bude... se vám jakoby zlepšuje i ten skill vaření, nebo myslím, že tam je nějaký takováhle jakože dovednost teda. No a my tady teďka furt stoupáme. Na chvilku tady bude krásný výhled. Tohle to mi docela připomíná Far Cry, kdo si pamatujete. Let's play na Far Cry, kdo jste neviděl, tak se určitě podívejte na Far Cry 4. Bohužel jsem na trojku a dvojku ani jedničku nenahrával Let's play, ale Far Cry 4 byl vlastně můj první Let's play a teďka jsem si to docela připomněl právě tady těma horama, protože se odehrává v Himalájích. A to je opravdu úplně brutální prostředí v tom Far Cry, to, tam je o něco lepší grafika, si myslím, nebo no. No je tam určitě lepší grafika, ale je to prostě tak. Každopádně já tady sbírám furt nějaký houby, tady je nějaký kozel, ale toho nechám bejt, kozla nechám bejt. Tady je zemrzlej ledovec, a nebo mám seklou grafiku, ale já si myslím, že to je asi spíš grafika, nevím, nechci kecat. Není zamrzlej, takže to je grafika. Nevadí, to se stane. Čau lidi, jo, taky už mě doběhla o nějaký době. Chcem tady sbírat furt nějaký křoviny a nějaký věci, abys mě mohla dohnat. Každopádně, ten sprint je úplně strašný. Ten sprint je úplně hrozný, nebo respektive ta výdrž je úplně hrozně malá, takže budu si teďka muset dělat trošku výdrž. Ty kráso, šavlozubej tygr. Nebo co to je za šmejda? No pojď. Ty šulíne. Šavlozubá kočka. Ty kráso, tam je. Bere docela dobrý bomby. Hezky. Tak jo, tak jsme ji sundali. Konečně trošku změna oko šavlozubé kočky. Sundali jsme ji. Tyhle, to vypadá dobře. To vypadá hodně dobře. Lidé, nechceš trošku uhnout, abych se na ní rád podíval. Uhni, tak děkuju. No, vypadá fakt dobře kočka, tyjo. Dostala šíp do hlavy. To jí zabilo, no hustý. Takže paráda, tady jste viděli další teda kreaturu. Kočka prostě šavlozubá. To už dává trošku jiný pecky. Vy jste viděli, že jsem se toho trošku bál. Týhletý věci. Tady jsem sebral pod motýlem kytku a on na ní ještě chudák stál. Ježiš, tady mě to unáší, ty vole. Tak, tady vidíte nirnský kořen, což je taková vzácná rostlina. Nebo aspoň v Oblivionu to byla hodně vzácná rostlina, přesně ten zvuk si pamatuju, je to úplně, dělá to furt ten stejný zvuk. A tady vlastně už si nepamatuju, co se s tím potom dělá. Je z toho samozřejmě nějaký vzácný lektvar. Hele, tady je liška. Foxík. Ta příroda tady je úplně super. Hele, podíváme se na mapu, protože už dlouho jsem se na mapu nepodíval. Tak, nechat být. Tak a půjdeme furt asi tady po řece, no, tady to vypadá tak, že tady je jedno, jestli půjdeme s Potkem nebo Hřiškem. A myslím si, že tady bude nějaký. Jo, co to je? Ježiš, co to je? To je nějaký troll? No jasně, troll. Tak pojď, trole. Ty vole. Ale ten už dává bomby jako svině.
A ještě, že jsem ho zabil tady tím kombem, protože to už by bylo pak potom docela... To už by byl potom docela drsný souboj. Ty kráso, dost dobrý. Takže tady jste mohli vidět trola. Tady vypadá troll. Jule, to je hodně divný zvíře, jakoby to jako, kolik to má očí, tyjo. Má tři oči. Tři oči, nos, pusta, no, taková zvláštní opico divného orangutanu, divnost prostě. Tak, tady je lepka trola, to je nám k ničemu, tady je nějaká mrtvola. Tady jsme sebrali nějakou knihu, která se určitě bude hodit, to je dobrý. Hnedka se podíváme na to, co to je za knihu a přečteme si ji. Písemnosti. Chimra Vamidum. A dostali jsme, těžká zbroj se zvyšuje na 22. Takže tady vidíte, že se vyplácí i číst knihy, protože takhle můžete instantně dostat prostě najednou jednu úroveň prostě navíc. Tak, my jsme tady zvládli zabít teda trola. Vůbec to nebylo jednoduchý, díky tomu kombu se to teda, rozhodně se to zlehčilo, protože já bych pak musel pomaličku zdrhat a začít chlastat lek tvary. Samozřejmě by to nebyl konec. No, holka už je unavená, jsem to tady zkoušel trošku vysprintovat. Každopádně už jsme skoro nahoře, už jsme skoro v našem cíli, takže se docela těším. Protože, no, to je další liška, přijde tady nějaká koza divoká, nebo co to je, beran, já nevím, tady ty divoký zvířata. A máme novou objevenou oblast, Ivarův dvůr, super, a máme jít tady nahoru. On your way up the 7,000 steps again, Clement? Not today, I'm just not ready to make the climb to High Hrothgar. The path isn't safe. Aren't the Greybeards expecting some supplies? Honestly, I'm not certain. I've yet to be allowed into the monastery. Perhaps one day. Those bears are making Miss Temba so angry. I hope you can do something. Passing through on your way to High Hrothgar? Mostly food supplies like dried fish and salted meats. You know, things that keep fresh for a long time. The Greybeards tend not to get out much, if you catch my meaning. Well, it's kind of an understanding between us. I mean, it just wouldn't feel right to charge them for a bit of preserved food. Trouble is, my legs aren't what they used to be, and climbing the 7,000 steps takes its toll. Můžu to za tebe udělat já? Really? Well, that would be kind of you. Here, take this bag of supplies. At the top of the steps, you'll see the offering chest. Just leave the bag inside, and you're done. Okay, takže máme donést. Máme donést tyhle ty zásoby nahoru do Vyšního Hrothgaru, já nevím teda, jestli to říkám správně, když tak mě opravte, ale ten název je trošku pro mě takový složitější. A je to prej 7000 schodů, že pokud máte někdo trpělivost to počítat, tak klidně můžete začít. Já jsem to zkoušel a vždycky jsem skončil asi při nějakých do tisíce jsem to vždycky spočítal a pak už prostě nemůžete počítat, protože prostě těch schodů je tady tolik, že to je šílenost úplně to počítat. Hele, máme tady vlka. Dobrý, takže vlk je mínus. Tohle byla rychlovka docela. Vůbec nevím teďka, jakou mám ještě nosnost, kolik mi zbývá, tady nějaká nora, to je hustý, tohle jsem si třeba dřív ani nevšiml, to vypadá prostě perfektně. Vůbec nevím, kolik mi zbývá teda té nosnosti a kolik teda můžu ještě z toho vzít, je pravda, že teďka nahoře mě nečeká žádná už těžká záležitost, jakoby nějaký zbraně, že bych tam měl sbírat, to už prostě ne. Tam už bude jenom rada šedovou se jich, maximálně nějaký kůže po cestě ještě teďka potkáme, takže tak. No, teďka už jsme ušli, bych řekl, třeba takových 100 schodů, možná 150, kdo ví, netuším. Každopádně je to vyšší hora než, nevím jestli, než tamhle tam. Si nejsem jistý. Každopádně tady je nějaký týpek. Keep an eye out for wolves, if you're headed up the path to High Hrothgar. Dobře, máme si dávat pozor na vlky. A tady je nějaká vyleptaná tabulka prej, emblem 2, zrodili se lidé a zaplavili mundus, blablabla, bla, bla. Jasně, no tohle to hele,
Tady těle těch tabulek tady je potom po cestě víc, ale číst je nechci. Ani nebudu, je to takový zdržování, protože jsou to takový jakoby hesla. Kdybyste je chtěli si někdy přečíst, nebo chtěli byste vědět, co na nich je napsaný, tak když tak napište do komentáře, abych udělal zvlášť takový video, vyloženě cestu nahoru, znova třeba takovou. Tak, tady dáme vlkovi další ránu. Ty vlci už jsou docela easy. No a před chvilkou jsem mluvil o tom, o té nosnosti. Takže to je docela blbý, já tady budu muset něco zahodit. Zahozeno. A můžem běžet dál. Tak, jde na mě kejchnutí, takže se omlouvám. Podívám se do světla. Pardon, omlouvám se, na zdraví. Tak, běžíme pořád nahoru. Idie je tady pořád s náma, takže super. Tak, je tady další vlk. To kladivo je trošku pomalejší, to je fakt. Ale asi dává větší rány. Takže si ho nechám. Je taková pomalejší s ním, no. Tady je zase nějaký beran. Takže toho nechám bej, na toho kašlu. Beran mi je ukraden. A myslím, že tam bude i nějaký troll, co si pamatuju tady po cestě. Takže to potom bude taky ještě docela nějak si tam zabojujem. Takže já si to tady ještě teďka rychle uložím. Rychlé ukládání F5. Nejhorší je, když se to uložíte v nějakým pádu. Když si to ukládáte pořád jenom na tu F5, na rychlé ukládání. Určitě to znáte někdo, kdo si ukládáte nějakou hru takhle na rychlej save. A potom vám to prostě, potom si to savenete v nějaký úplně omylem, protože chcete zmáčknout F9, nebo já teďka si taky přesně nepamatuju, jak se to loaduje. Zmáčknete F5 místo toho, abyste zmáčkli. Prostě si to místo toho, abyste si to uložili, si to loadnete. No, já už teďka nemám absolutně žádný tušení, kolik schodů to může být, kolik schodů jsme tady vyšplhali, slezli a tak dál. Fakt netuším. Tady máme dalšího nějakýho mnicha, nebo kdo to je? Dobře. Líbilo slyšet, jak šedovou si volali Dovahkiin. Co o tom víš? I was just outside Iverstead when it happened. It's an exciting moment. Nothing like this has happened in centuries. Super. A co si zač? Just a pilgrim. I'd prefer to leave it at that, if you don't mind. No okay, mě to nevadí. A co děláš? Just a pilgrim. I'd prefer to leave it at that. To už jsi mi jednou řekla, kámo. A teď mi řekni, co to děláš tady? Walking the steps, meditating on the emblems. Aha. I make this trip every few years. OK, chápu. Co tady čteš teďka momentálně? Kain přivolala Parthuraxe, který lidi litoval. Společně naučili lidi používat hlas. Poté propukla dračí válka, drak proti jazykům. Aha, OK, takže jo. Takže běžíme dál. Tady vidíte, že nás čeká opravdu ještě hodně schodů. Ale myslím si, že už v půlce možná asi jsme. To si myslím, že určitě. Tak, já si to tady teďka uložím, protože tady za chvilku už je troll. Tak, zkusíme ho sundat. Yeah, buddy. Ty kráso, tak co ty? Tady máš. Ty krásu, já ho nemůžu sundat. Oh my god, a on mě zabil. OK, tak si to dáme znova.